Nazdar, feláci a filačky, rád bych vás přijítal zpátky u Dead Spaceu, který probíhá, který natáčím v rámci Spooktoberu tady u mě na kanále. Jo, tohle je druhá epizoda, no a naposled jsme skončili u toho, že nějaký hovád to tady celý zabarikádoval, no a my teďko s tím máme sraní, protože to musíme podpálit, aby jsme se dostali tam, kam potřebujeme. Takže aktuální úkol je sehnat ten termit. Pokud vím, počkat, snad se podívám, ječko, že jo? Jo, najdi termite a pak ještě budeme muset najít ten shock pad, který je prej v Diagnostic Wing. Takže nejdřív do researche, tam bude nějaký ten termite teda. Tak jo, let's go baby. Ok, ok, a máme tu zmrda, roztomilý, dupneme na něj, třeba náhodou. Ha? Jakože to má... ok. Tak to se asi bude hodit na některý zmrdy to takhle otočit. A jak můžu otočit tohle? A to... Co to je do prdele? Hustý. OK, vůbec nevím, co jsem udělal, právě jsem ale vystřelil zbytečně náboj, takže hej, nádhera. Dobrý, ale u tohle je to teda otáčení, takže když bude někdo, kdo bude mít končetiny... No, tak jako... Podélně, tak se to bude hodit. Dobrý, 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 OK, OK, tak dobijeme si stázy. A teď tu zpomalíme tyhle ty dvířka, protože bychom se neradi nechali rozsekat na sračky, že jo, těma dveřma. To je bylo hodně trapný, když jsme se zatím vypořádali skoro se vším, no vlastně, s úplně vším. Tak, OK. Takže tady je vyloženě anatomie xenomorfů. Rostomilý, rostomilý. To ty xenomorfové mají docela fixte, koukejte na to, ty vole. OK, OK, OK. Ježiši Kriste, teď mi došlo, že nejspíš existuje nějaký Route 34 na Ježiši Maria. No, hlavně nehodejte Route 34 Dead Space, podle to bude hodně, hodně děsivý. O, kurva, co se tady... Aha, karanténa. No jo, karanténa nuda je, jak se říká, ale hlavně... Hlavně tady máte, vole, debílky, který by vám rádi... Který by vám rádi ujebali váš hezký ksichtík, který máte pod svojí maskou, takže... Jo, tohle z toho zmrda zpomalíme, říkám. Dobrý. O, kurva. Co to, kurva, on na mě vystřelil hlavu? Buď se na mě vyblil, anebo na mě vystřelil svoji vlastní hlavu. O, kurva. A do prdele, já neostázi, no tak to je v hajzu. OK, run. Počkej, já jsem v prdeli, já neprojdu těma dveřma, který se teď otvírají hrozně rychle. A do prdele, OK, tak přepneme firing mode a vypořádáme se s ním po svým. No spíš takhle nějak. Hlavu jsem mu ustřelit nechtěl, spíš tu ruku. Dobrý, máme hotovo, OK, pohoda. No pohoda, ty vole, málem jsem se posral, protože hej, tohle zmrda jsem nečekal dozad. Ale jo, jinak v pohodě, tak. Tady je výtah dolů, hádám, a... Jo, jasně, tady se schovává zmrde... Co tam děláš, pičo? Co tam zkoušíš, vole? Přestaň se tam plazit! Hnusnej zmrde. Lení, vole, hodnej kluk, tak. Dobrý, teď si vyzvedneme tady kredity, protože kredity mě budou stačit, protože já si za ně koupím lepší výbavu, no a jedeme dolů. Tohle se přepneme, ať to je v tomhle módu, nebo ono... On se upřímně na tyhle konkrétní xenomorfy víc hodí tenhle mod, jako. Protože jim krásně můžete uříznout ty končetiny. Tak, tady je stáze, dej mi, gimme. Nasosej se tam, Isaacu, nice. Tak, otevřem tohle a mrkneme se, co se tady nachází. Loot, no tak to je super, to rád slyším, o. Co bylo tohle, jo, náboje do té naší druhé zbraně. Kredity, bezvo. Jo, stůl, o, pozor, bedna. A, moje nyní. Tak, no a další náboje do té druhé stračky, co mám, počkej. No, ještě se healat nebudeme, zatím nám ubraný ani ten jeden health bar, takže v pohodě. Jo, a ještě ne, tam se mrknout nemůžeme. A furt je v karanténě, ty vole. Co já mám teda udělat, počkej, ještě se mrkneme sem. Vyzvedneme si hlavně... Kurva, cože? A do prdele, OK, no, tak tohle bude blbý. O, kurva, odkud všude vylezly ty svině? Ojojoj, OK, dobrý, chtěl jsem si zrovna postěžovat, že vůbec nemůžu používat léčení, protože
Ty smrdi mi vůbec nedávají damage, ale hej, nakonec si to leží, použijeme. Tak stázi si můžu využívat jak chci, si myslím, protože, či co? Kde je ten třetí smrt? Tady někde byl! Dobrý, tady je, už ho vidím. Dobrý, to jsme měli. Tak tady je tohle zmrda na zemi. Počkej. Dobrý. Nice, OK. Já se normálně zlepšuju v té hře. Počkej. Oh, dobrý, karanténa je out, což znamená, že my bychom měli být safe. Tak, dobijeme si stázy. Děkuji. A máme tady nějaký loot, počkej, tady jsem ho rozjebal. Ne, to je jenom jeho ruka, to není loot, to sebe vzít nemůže, počkej, jsem se předtím nemohli, že jo. Ojojoj, tam je krev, to se mi nelíbí, to já se nejdřív radši healnu, počkat. Tak, Ečko, možná jsme mohli začít používat tu druhou zbraň, máme do ní docela dost nábojů. Víte co, vyzkoušíme ji. První zmrt, který ho potkám. Okusí tuhle srandu. Tak, ještě rozdupeme, jestli náhodou neskrývají víc lootu. Tak, neskrývají, OK, dobrý, a to co to zmrde? Nic, OK, dobrý, tak v tom případě jdeme sem. No a tady máme... video. Nice. Náboje. We have to assume that the colony's problems are somehow connected to the marker. You can assume all you want to. I do not. The marker is glorious and divine. You know that. God moves in mysterious ways. Anyway, we'll have it on board tomorrow. You can analyze it all you want to. What are you so worried about? Worried? Captain, people are dying down there, killing each other. Is this madness, the transformation unitology teaches us? Doctor. Terrence. There will always be risk when the stakes are high. And here, they're enormous. It could change everything. And that's what worries me. Já absolutně nechápu posedlost těch doktorů tím prostě nekromorfismem, těma nekromorfa, já to nechápu, oni prostě mluví o tom, že je to další evoluční stádium nebo co, ale to já nevím, ty vole, jim prostě mrdá. Jako co to kurva, to vůbec nedá smysl, připadá vám jako další evoluční stádium být divnej zmutovaný zmrt, který se snaží ho sežrat, já nevím ty vole, ale já vidím teda vyšší nároky na lidstvo, jo, máme jít tam, ale já se ještě mrknu sem, protože tady by mohl být nějaký lutíček, hehe. Jasně, audiolog další. Jo, ještě jsem se nestihl podívat po těch českých titulkách, takže se omlouvám, do příště to zjistím. I must know more. Even as the believer within me wants to become one of them, the scientist needs to uncover their secrets. I need to study one of these necromorphs, as Kine so clinically puts it. I need to witness this infection firsthand. Perhaps that patient from the colony. Takže tady zase někdo mluvil o tom, že by to rád zkoumal. Hezky zblízka a že možná by mohl vyzkoušet nějakýho pacienta z kolonie a že by tomu chtěl porozumět a furt tady melou o tom, že to je další evoluční stádium, já fakt nevím, tyhle vystupe pošaný, o, sejštajnice, to uděláme, protože ale vždycky to můžete posrat a já bych nerad riskoval to, že to poseru a potom budu muset za kamerou, vzhledem k tomu, že teď nemám ani za stolik času, takže bych to rozhodně nedělal na kameru, dojít zpátky sem a jo, ne, ale radši, když nám ty savey nabízejí, tak jim budem důvěřovat a budem to brát tak, že je, oni to s námi sejí dobře, že jestli je tu safe, tak bychom měli využít. Tak, no to tady nějak zezeno, to jsou děti? Co to kurva? Ty seš ale hnusnej zmrt. Wow. OK. Dobrý, že bychom tady měli další animáky, hádám, že jo, ty vole. Seš teda pěkně hnusná svině, vylezlo to někam nahoru, dobře. A my samozřejmě musíme jít zatím, no jo. OK, fajn, dobrý, no tak dnešní zápas večera se bude teda odehrávat mezi Isaacem Clarkem, študovaným inženýrem, a očividně zmutovaným miminem, tak pojď ty kurvo, kde seš, vole? Kde seš? O, kurva, počkej, dobrý, tak, a pojď. Nice! Ty vole, tak tahle sranda na tohle mimino byla perfektní. Velice pěkně. O kurva, ne, já jsem vystřelil ten alternativní fire mode, já jsem chtěl použít mezerník během, no do prdele, jsem retardovaný, no nevadí, whatever. Okej, kamaráde, ty jsi umřel hodně špatně, to mě mrzí, jo.
Ale hej, já nemám nábojů na zbyt a nemůžu je plejtvat na ochranu civilistů. Sorry, ale já navíc nemůžu tušit, kdo z vás zmrdů tohle to všeho způsobil a klidně v tom můžeš být namočený i ty, co jsi tady zdechl, takže hej. Tomu já nemůžu jen tak věřit. Ojojojojojoj, okej, okay, děťátka v nádobkách, okej. Okay. O kurva, další svině. Tak, ukaž ty kadílka, pičo. Počkej. Co, zkusím vystřelit tohle, aha, já jsem ho netrefil nějak, co? Ukaž ty kadílka, říkám. Hajzle. Oh, tak takhle to funguje, ono to udělá velký. O, do prdele. Tak pojď ty pičo. Dobrý, máme hotovo. To je vždycky štípný, a když to zpomalíte, tak oni za prvý zpomaleně řvou, což je fakt creepy, ale za druhý to vždycky se tak divně vznesou. Je vtipný, ty vole. A stáze je fakt švandiozní věc. Tak, okej, dobře, takže to experimentuje i na dětech. Ani děti je nezastavili, ty vole, na čem budu experimentovat dál, ty vole. Já, kámo, jestli tu najdu experimenty na štěňátkách nebo koťátkách, tak si mě, kurva, nepřejte, vy zmrdi. Zabiju vás i s těma nekromorfama, ty vole. Tohle byl bych vůbec schopný zabít kotěcího nekromorfa, no nevím, měl bych rozhodně velký dilema předtím, že bych to udělal, ale hej, pokud by se mě pokusil zamrdat svýma chapadílka, tak asi by mě to docela přesvědčilo. Slyšíš něco velkýho, říkáš, dobře. Já doufám, že ta velká věc neslyší mě, protože jestli ta velká věc slyší mě, tak se mi to nelíbí. Tak, sebereme náboje, který jsme předtím přišli a jo, já se musím vrátit tudy teda. Jop, potřebujeme, jak jsem říkal, do toho druhého křídla. No ale teďkonc, budeme potřebovat zase tu stázi, mám dost stáze. Jo, dobrý, v pohodě, tak, projdeme to, Isaacu prosprintuj. Tak, sebereme si novou stázi. Nádhera, počkej tady, o, tady jsou náboje. Ozva. O, kurva, zmrt. Počkej. Ty vole, to je čistá destrukce, tahle zbraň. Kurva, to je maso, ty pičo, kámo, OK, tak tuhle zbraň jsem si oblíbil, okamžitě, teď, hned, miluji. Tyhle, tahle zbraň je absolutně dokonalá. Ty vole, že já si ji upgradím. Počkej, z vás nic nedroplo, volové? Jak to? Jak se to představujete, volové? Já jsem chtěl looty, já jsem chtěl looty vysvině, ty vole, jak jako žádný dropy? Co tady jako zkoušíte vy čůzy? No, nevadí, co se dá dělat. Tak, vytáhneme zase tuhle švandovinu, když do toho máme náboje, tak to budeme používat, vole. Tak jo, tady bych se to radši zase savil, ale víte co, opatrnost především, znáte to. Tak, save. Má to teda tu medium obtížnost, zatím ta hra? Jakože já vím, jo, ale už jsem zjišťoval, ta hra má 10 kapitol, jsme v druhý, takže hej, chápu, že ty těžký pasáže mají ještě teprve přijít, ale zatím se to tváří, že ta medium obtížnost je tak jako odpovídající, že se to jako dá hrát. Že to je relativně v pohodě. Tak, máme 9000 a máme jednu power nodu, takže by bylo dobrý najít bench, můžeme si koupit nějaký ty náboje. Ale já možná prodám stázi spek, protože těch stázi speků tu mám plnou prdel. Jakože, nebo stázi speků, těch nemám plnou prdel, ale oni se tady všude nacházejí a zároveň prodám jeden tenhle ten stack nábojů, protože to fakt nepotřebuju, vzhledem k tomu, že stejně střílím těmadle line rekama. Takže proč kurva si to držet? Plasma cutter, line gun, jo, a to je všechno. A v safeu mám, jo, ten large med pack a nějaký ty náboje. Dobře, dobře. No a 14 z kreditů, kredity se budou hodit, ale ty mám si koupit plamenomet. No a zatím jsem spokojený s tím, co mám. Ale možná koupím power node. Počkat, já se podívám na mapu, jestli se tady někde nachází bench a jestli jo, tak si koupím power node. Bench je to zelený. O, pozor, cestou máme bench. No tak super. Tak v tom případě si tady koupím jednu nodu a vylepšíme se. Počkej. Tak, power node. Yes. Tak jo, máme už dvě noudy, no a ty vole, vrazíme to do upgradeu, tak a máme jít teda sem doprava, jak jsem říkal, jo. Potřebujeme teda ten, jak se to jmenovalo? Shockpad, jo, jasně, takže máme tu výbušninu a potřebujeme rozbušku teda, jestli to chápu dobře. OK, fajn. O kurva, tady se teda nepříjemně setmělo, tohle se mi nelíbí. O, co ty tam děláš, kolego? Jsi zmutovaný nebo nejsi? Ne, jsi... Vožraný nějak, podívej. OK, tenhle týpek asi nebyl v pohodě, tak dobijeme si stázy. Tak, jo, stázy máme vlastně naplno. Dupneme na něj, jestli já jdu, neskrývá nějaké looty. Neskrývá looty, tak škoda. Dobrý, a jdeme do... Imaging... Diagnose... OK, takže... Diagnose room. Diagnose room. Wow, hold up!
evacuate this area immediately. OK, takže možná, že to velká svině, co on tady slyšel, tak to možná... Přijď co? To použije jednu power nodu a dostanu se díky tomu kam. Mám tady vole, ten. Mám tady... Oh, zajímavé výsledky. Doktor Warwick, aha, to je vtipný, se jmenuje Warwick, ty vole. Ty, co hrajou lolku, tuší. Harry spí po dalších silných sedatech. Vypadá, že není schopný spát bez pomoci chemikálií. Všichni lidé... nebo většina lidí podlehnou únavě do 50 hodin od probuzení, i když se snaží zůstat zhůru. Ne, bez ohledu na to, jestli se snaží zůstat zhůru nebo ne. Ale Harris ne, jeho vysvětlení těchto událostí na kolonii je také divné. A zároveň to ukazuje na stejnou paranou, kterou jsme viděli všude jinde na planetě. Jeho vina je nepopiratelná. Dva planetární bezpečnostní pracovníci byli přítomní, když vzal doktora Ciarella jako rukojmého a zabil doktorku. OK. Můžete použít power note, tady jsem to odemkl, já se tam nachází. Není tam ten bench, že ne? Bench je tady, ale byl by tam safe a... Nevím, byl by tam... Je tady něco jako na zemi, ale... Hej, že to není... Dobrý, jak já to otevřu. Já jsem stejně hrozně zvídavý, takže mě zajímá, co tam je, tak fajn, otevřem to. Která mě sere, že jsem právě vejsl jeden upgrade bot, nebo spíš jednu nodu na upgrade. Co je gold semiconductor? Doufám, že se mi to vyplatilo. A audiolog. We're right. All this time. I wouldn't be certain of that. There was nothing divine in what I saw. We must embrace this. We are the first witnesses. Matthias isn't letting anyone down in the colony. It's under quarantine until we learn more. To hell with Matthias. He of all people should know that this is greater than him, or the operation, or even the company. This is our deliverance. Keep your damn voice down. People are dying down there. Only the worthless and the unbelievers. But I believe. Do you believe, Terrence? Do you? OK, takže jsme tu měli rozhovor nějakého fanatika, druhýho člověka, který zněl docela racionálně a mluvil o tom, že se tam dějou fakt divný hovna, ale ten fanatik mu naopak říkal, že jsou to úžasné věci a že je to přesně podle toho, jak by se to dít mělo. O, kurva, F-kem se to dělá, že jo? Jo. OK, jsem rád, že je tady tahle značka, díky tomu já vím, co mě... Aha, OK, chápu. Dobrý, počkej, neměl jsem to zastrčit spíš dovnitř? Asi ne, já bych řekl. O kurva, tenhle sviňák mi teda nechyběl, ty vole. No a jsou tady dokonce dva ty sviňáci. Cípni, pičo. Trefil mu to tu druhou ruku i? Nebo ne? Nemám pocit, že... Dobrý. Ne, to není do... Dobrý, na tyhle se zase bude hodit tohle, protože oni ty končití mají po stranách. Já jsem si zvykl na to rychlý přepínání, protože to podle mě bude kritický. Pro správný průchod hrou, no spíš pro dobrý průchod hrou, nebo spíš pro efektivní průchod hrou, tak. Co je tohle, kurva? Aha. To asi mám zvednout? Jo, řekl bych, že jo. Jasný. Už to. Dobrý. Tak, zapli jsme tam baterku a... Tady je výtah nahoru a tady je nějaká místnost, ve který... To vypadá, že jsou looty, takže hej, vydáme se tam. Bez ohledu... O kurva. Ale pro jistotu, jo? Já jsem se bál, že na mě ten zmrt vyskočí, takže já si myslím, že je bezpečnější ho zajebat. Tak, tady mám... Zmrde! Já si myslím, že je bezpečnější tu svině zajebat, jo, než riskovat to, že ona by zajebala mě, takže hej. Takhle asi. Pulse rounds. Oh, mám nějaký schematik na něco novýho, na nějaký upgrade hádám. Dobře, fajn. Nějak zase asi začnu používat tohle, protože už nám zastojí k náboju do té druhé strany. No jasně, už mi to plnou dochází. A do tohle mám plnou prdel náboju, takže to využijeme. Tak, já jsem si zvyknul na to přepínání a jdeme na to. Tak, stázi jsme za. Jo, tady jasně musí nahoru. OK, počkej. Tak jo, jdeme. Prčíme. Let's go.
Ty vole, hodil by se dobít si stázy, mám jenom na půlce, ty vole, doufám, že... Oh, OK. Takhle to uděláme teda. Tak jo, let's go. Tak to jsme si posunuli, dokonce si to budeme moc... No jasně, posuneme si to potom ještě jednou. O oh, kurva, tenhle zmrt, no tak ten mi fakt... Ten mi fakt nechyběl. Počkej. Tak, pojď. Dobrý, to jsem měli. Jo, dobrý, ono jak... Je to hrozně zpomalený, že jo, kvůli tomu, že on je v té stázi. A řve během té stáze, že jo. Nebo spíš já ho zabiju během té stáze a on ještě vydá poslední skřek, tak je to hrozně divný, protože já potom mám pocit, že po mně něco jde a ono ve skutečnosti jenom ten debílek ještě ječí z toho, jak chcípl, ale je to tak hrozně divně distortnutý a zpomalený. Jestli nikdy nejsem jistý, dobrý, tohle si přesuneme. Ty vole, já jsem ale inženýr, já jsem super muž, ty vole. Ještě, že máme taký schopnosti, viď, Isaacu, o, jak to mám udělat, mám to rozstřelit teda? No, asi to funguje taky. Já jsem teda doufal, že to budu moc rozjebnout, ale tak co se dá dělat, hej, rozstřelíme to, tím se taky dostaneme dál. A terapie area. A tady je mnohem víc krve, no tak v pohodě, já mele rád půjdu na terapii, vzhledem k tomu, že na terapii je mnohem míň krve. O kurva, co se děje? O, kyslík, do prdele. No super, jasně, musí použít refill kanistry, v pohodě, ale tak kurva, mě nezdržujte, tak jo, jasně, tohle musím hádám odstranit nějak. Co mám dělat? Sám kurva, jo, tudy, ok, dobrý. Tak, hlavně teď nechcípnout tady. To je na kyslík, ok, no tak v tom případě něco zahodíme, protože tohle z toho rozhodně budeme potřebovat. Můžeme to použít, jo, můžeme to použít, tak dobrý. Tak, v pohodě, dobrý, běžíme dále. Tak, co stejné, oh, nějaký looty, tyhle, to si můžeme nechat ujít. Tak ještě, když tak ten kyslík navíc, takže můžeme být v klidu. Tak k tomuhle teda budou ty upgradey toho kyslíku, dobře. To otevřeme, vyfoukneme vzduch, no a teď bychom se měli dostat dovnitř a měl by se... As you know, the Ishimura is able to set his gravity locally. Your ground boots will kick in when you enter a zero G area. OK, když není gravitace, tak se mi zapnou moje gravitační boty, jo, nebo co říká. Jo, dobře. O, gravity control, to můžeme přepínat. No tak v tom případě to přepneme, že jo. Zero G jump, sotrlo, OK. Aha. Jo, pravý a... Jo, dobře. Takže, takhle, nebo... Jak se to dělá? Musím mířit a dát... A? OK, tak teď to funguje. Dobře. A co my tady máme udělat? Jo, máme to obejít. OK, ty vole, já jsem ale vychytralý kluk. Haha, ty vole, ten Isaac, ten má tolik srand v rukávu. Vůbec netuší, ty vole, vůbec netuší, s kým se tady zahrává. Isaac, ty vole, to je ultimátní filuta, který si poradí se vším, ty vole. Tak jo, dobrý, a teď co to dalo a počkej, co? Dobrý, ono to funguje trošku divně. Tak, odemknem to. No a let's go! Jsme zvládli docela úspěšně, tak. Proč tohle nemůžu? Proč tady ty pedny jsou zavřený? To mě fakt sere, ty vole, já bych chtěl vylutit všechno. O, jestli to není náhodou náš termite. Ne, shock pad teda. OK, tady jich přichází víc. Takže si musím dát kurva ba- O, do prdele, oni jdou po mně. Víš co? Já zdrám, pičo. Zdrám, nazdar. Jau! Ty zmrde, nech mě bejt. Haha, debílku. Fucking easy. Ty vole, to jsou troubové, já jsem jim prostě utek. O, kurva, no, tomuhle jsem úplně neutek, ty vole. Počkej, co děláš, pičo? Tak. Jeden výstřel by to měl věřit. Oši, looty. Jo, náboje do té druhé strany. OK. Vstal jsem trochu damage, ty možná bych se ho healnout. Tak, dobrý. Čeká na mě zmrt, nečeká. O, čeká na mě uvítací výbor, hovno, ty vole. Dobrý, máme. Tak, tady je zamčeno, OK, vylutíme. Tak, kredity budou stačit. Aaaa, stíli jsme to, pohodička. Dobrý, o, tady byla save stanice, no to jsme si mohli kurva savenout. Dobrý, savni to, Isaacu. Protože nechci riskovat, že ska... Ojojoj. OK, divný sračky, v pohodě, na týhle... Ale na týhle lodi už je jako, reálně nemá moc co překvapit, jo, takže... Nebudeme si hrát na to, že se divím, že se tam divně mrdá tělo nějaký, jo, prostě to...
To je podle mě docela běžný tady. Tak, dobrý s tímhle movenem a letíme zpátky, no letíme, spíš jdeme teda. Zalítali jsme si venku, ale to... O kurva, víš co, nazdar vole, polip mi prdel, já zdrhám. Měj se, čus. O kurva, oni možná mě tak trochu budou pronásledovat. O no jasně, no jo, vole zmrdí. Dobrý, tak, kde se měli, otoč to. Tak, dobrý, počkej, vylutíme to, on tady má tyhle sty... O kurva, o kurva. Dobrý, tak, pojď. Pojď. Dobrý. O kurva, já nemám... Ty vole, tak to bych tu měl, tu zbraň asi měl začít používat víc, když mi dávají tolik nábojů. Počkej, tak zahodíme, víte co, a podle mě tyhle náboje jsou méně vzácný, takže je zahodíme. Zahodíme a vezmeme si tyhle. Tak, dobrý, a tam jsme byli, že jo? Jo, jo, tam jsem zajebal toho zmrda, který tam umíral na... Nevím, na koronu asi. Každopádně jo, toho jsem zajebal. V rámci mýho vlastního bezpečí. Tak, máme, myslím, že jsem našel ještě jednu noudu, takže bych ji mohl použít. Jop, přesně tak, takže... Víte co, dáme si do toho... O, ať se to přebíjí rychleji, co jo, to podle... I když... O, 0,15, to není moc, ty vole. Tak víc náboj, jo, víc nábojů bych asi dal. Dáme víc nábojů, tak, dobrý, ok, ok, já jsem zatím docela spokojený se svýma upgradeama. Jsem docela pimped boy. Zatím to jde docela pěkně, zatím to jde docela pěkně, zatím jsme nenarazili na pasáž, která mi vyloženě trhala koule, zatím to docela zvládáme, tak, tady si dobijeme stázy, o kurva, co to do prdele je, jo, aha, Ečko, kurva, aha, zrovna řeknu, zatím jsem nenarazil na část, která by mi dělala problém, ha, je to hrozně lehký. No a najednou, ty vole, se tady ukážu nějaký hovna, no a spíš jsem nebyl ready, co s ním mám dělat, ty vole, vůbec se nevěděl, co to je za stračku. Jo, počkej, on se ho tady save, a do prdel. Ečko, Ečko, ať se zajpě všechno. Zmrdi! Ok, možná proto mám tolik léčení, ty vole. Hm, tak jsem solidně v kundě, dobrý, ještě, že mám ten velký heal pack. Kolik mě to dobije? Na full, bezva. Tak v pohodě, aspoň se mi moje lútění a schromažďování veškerých léčivých sraček, nábojů a všeho konečně vyplácí. Protože ty to konečně využívám a reálně to nemusím prodávat. Takže tak nějak by to podle mě mělo fungovat. Tak dobrý, tady si to savenem a mrknem do shopu, jestli tam není něco novýho, protože jsme našli ten nový schematik, takže by tam mohla být nějaká nová švanda, kterou bychom se mohli vybavit, co myslíte? Mrknem na to. Tak, store, ok. No, co pak tady máme? Měl by se nám tam přidat nový item, jo, pulse rounds, co jsou pulse rounds? To je pulse rifle, flamethrower a pulse rounds. Aha, náboje do tý, do pulse rifle si tady můžem koupit, ale tu jsem si nekoupil já jsem ji zkoušel na tom, předchozím nahrávání, když jsem to nahrával a měl jsem potom, měl jsem to šitý audio, tak jsem zkoušel s tím hrát. Nekupujte si pulse rifle, je to strašný, je to k hovnu, je to úplně bezcenná zbraň, je to strašná stračka, nekupujte si to, je to příšerný. Mnohem lepší, když si koupíte, hezky to jsem si koupil já, koupíte si tenhle line gun a to je perfektní, to je skvělá zbraň, no ale tohle ne, na to serta, ty vole. Posranej ten pulse rifle, to je sračka. Ale ten pulse rifle, měli mimochodem tam ty chudáci, který chci... O, můžu to prodat za peníze, nice! No tak to se ta... Ty vole, nouda za věc za 3000, ta nouda stála 10 000, plus tam byly nějaký náboje, no nevím, jestli to úplně vyplatilo, ty vole, co si budem, ale... Hey, whatever. Dobrý, já se vybavím těmahle s těma věcma. Aby se měl léčení, to se rozhodně bude hodit, tohle se to prodá, náboj má plnou prdel a máme 20 000, takže jsme... Já šetřím zatím na nový oblek, protože čekám, kdy ten nový oblek najdu, protože já mám fakt plnou prdel nábojů, opravdu nic mi neschází, očumte na to, ty vole, já mám v inventáři. Dva střední health pack, jeden velký health pack a jeden malý health pack, zároveň tu mám kanistr na vzduch, zároveň tu mám 8 nábojů do toho, do line cutteru, který je navíc nabitej, 2 stasis packy a 50 nábojů do té druhé stračky, prostě ty vole, já jsem absolutně kurva za vodou, tak dáme to sem. Ojojoj, ok, to nemusel odpolovat úplně instantně Isaacu asi, hej, co si budem. Dobrý, a mrkneme se, co je tady, tvá, my máme... Ok, kódy jsou prej na kapitánově těle a jdeme do Márnice. Doufám, že Márnice není oblíbená zastávka nekromorfů.
This is Senior Medical Officer Nicole Brennan transmitting ship-wide. We need more help. We don't have the resources to deal with this many cases. Nobody would tell us what's happening. These wounds. We are not equipped to deal with this. God! Get him to the table! Hold him! Nurse, you hold him down! Every corner. That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere. Takže hledáme stále Nicole. No, každopádně, já se vrátím k saveu, protože nám uběhla naše půl hodinka a já nechci přetahovat. Pravidla jsou pravidla, takže jste ještě jednou savenem, potom jsme to odpálili, ať to nemusí odpalovat znova na začátku další epizody. No a náš teda aktuální úkol, který se nám přesune do další půl hodinky, kterou dostanete zítra, tak je teda najít kapitánu Frick, to je ta sranda, co máme všichni na zádech, a získat z něj důležitý data, který potřebujeme k tomu, jsme se prohekovali do hlavního počítače. Dobře, fajn, tak jo. OK, dobrý. Tak jo. Ty vole, těším se, až si najdu nový upgrade toho obleku, protože zatím ten oblek vypadá líp a líp, takže se na to těším. Hlavně mám plnou prdel peněz, takže si myslím, že na ní budu mít prachy, tak jo. OK, tak klasický keci na závěr. Jestliže jste se dokoukali až do této části videa, budu moc rád, pokud zanecháte na videu like, jestliže se vám video líbilo. Což teda kurva doufám, když jste se dostali až sem. Jednak mě tím podpoříte a druhá tím zvýšíte trafik toho videa, díky čemu už se to video bude zobrazovat více lidem, respektive YouTube ho bude víc doporučovat, díky čemu se sem dostane víc lidí na můj kanál, víc lidí se o tomhle kanálu dozví, a to bych řekl, že je snad dobrá věc, kurva, když už se na to koukáte, tak bych řekl, že byste měli šířit tenhle obsah, když vás to baví, tak jedině budu rád, když tomu pomůžete. Tak, druhá věc, kterou můžete udělat, je, že můžete napsat komentář. Do komentáře můžete napsat cokoliv, je to absolutně na vás, každopádně. Hej, můžete mi tam navrhnout, kterou sérii bych si podle vás měl zahrát. Klidně mi tam můžete napsat nějaký dobrý hororovky na tenhle ten Spooktober, aby jsme něco zahráli, protože už budu dotáčet Dark Souls, takže se bude hodit nějaká nová série, už mám nějaký v záloze, ale ještě se rozhodu. Ale můžete tam klidně navrhnout, co bych podle vás měl zahrát. A třetí věc, kterou byste mohli udělat, a nejvíc bych ji doporučoval z těch všech věcí, je, že byste mohli dát odběr a nejlépe se zvonečkem, aby vám neunikly nejnovější videa. Každopádně videa vychází vždycky v 7, v 8 a v 9, v 7 Dark Souls, v 8 Dead Space a v 9 Observer. Dobrý, tohle teda ode mě opravdu všechno, uvidíme se příště, do té doby se mějte krásně a nazdar!